Tak ahoj, já jsem Pavel Staněk, Levar Tichomutov. Já bych chtěl poděkovat fanouškům, který nás to teďka pozbuzují a chodí na naše zápasy a zároveň pozvat další, nejen ty, co chodí, aby přišli podívat se na zápas s velmi silným soupeřem Pardubice, kde hrajeme 13. 11. v úterý 18.30 a ať nám udělají obrovskou kulisu a my potrápíme favorita a překvapíme a vyhrajeme ten zápas.